Co je vlastně hraniční porucha osobnosti? Někteří z vás již tento pojem určitě slyšeli a mají s tím své zkušenosti, a pro některé je to pojem nový a nikdy neslyšeli, co je to hraniční porucha. Mezi námi žije mnoho lidí, kteří velmi trpí a žijí ve svém černobílém soukromém pekle. Tito lidé zažili v dětství zneužívání, extrémní zanedbávání a jiná traumata. Neúspěchy a menší kritiku vnímají fatálně. Často je pro ně jediným řešením sebevražda. Pacienti s hraniční poruchou osobnosti mají často velmi složité dětství, zažívají vleklou, systematickou, opakovanou traumatizaci, projdou řadou velmi vážných a nepříjemných situací. Před 3 lety mi byla diagnostikována hraniční porucha osobnosti. Podstoupila jsem měsíční léčení. Rozhodnutí, ten krok, absolvovat léčení, bylo nejtěžší v mém životě. Nevěděla jsem, co mě čeká, ale to utrpení bylo tak silné, že jsem ten krok udělala. Hlavně kvůli svým dětem a sobě. S hraniční poruchou osobnosti mám svou osobní zkušenost. Proto jsem se rozhodl, že natočím dokument o těchto lidech, kteří neskutečně trpí. Oslovil jsem několik z producentů, režisérů, ale pro každého je tohle téma tabu. Každý jenom rád točí sluníčkové a krásné filmy o lásce a porozumění, ale tohle je opravdu velmi těžké téma. Kvůli vysokým nákladům a obtížné spolupráci s takzvanými hrančáři vás, potenciální diváky, prosím o finanční podporu k vzniku tohoto neobyčejného dokumentu. Předem vám děkujeme, bez vás by to nešlo.